Zdravím, dnes si povíme o tom, jak mě investování do dividendových akcí naučilo přemýšlet o penězích a financích jinak, než jsem byl celý život zvyklý. Po většinu svého života jsem svůj majetek počítal a určoval v hotovosti, tedy kolik peněz jsem měl jako dítě v pokladničce nebo prasátku a později kolik korun jsem měl na účtu. To vše vždy vyjádřeno přesným číslem. Jako malý v řádu 100 korun, později v 1000 korunách a od té doby, co člověk chodí do práce a vydělává, tak v 10 000 nebo 100 tisících. Takže každý měsíc nám dorazí výplata v určité částce a tu připočítáme k zůstatku na našem účtu. Jak roky pracujeme, celková částka se nám stále zvyšuje. To sice na první pohled vypadá líbivě, ale nesmíme zapomínat na inflaci, která nám z toho každý rok užírá hodnotu. Čím více peněz nám jen tak leží na účtu, tím více se znehodnocují. Uvedeme si nějaké jednoduché příklady. Počítejme s tím, že inflace je momentálně 3%. Zda je to skutečně tak, jak nám politici tvrdí, nebo je to víc, to už nechám na vás. Takže, když na účtu máme peníze při 3% inflaci, roční znehodnocení bude u 50 000 korun 1500, u 100 000 3000, u 250 000 7500, u půl milionu už to bude 15 000 a u jednoho milionu 30 000 korun ročně. Jasně tedy vychází, že čím více peněz necháme jen tak ležet, tím více ztrácíme díky inflaci. Pokud tomu chceme zabránit, musíme s nimi něco udělat. Buď je nějak zajistit, aby jejich hodnota držela krok s inflací, nebo ji překonávala a my díky tomu dále bohatli. Pak je třeba je investovat. Teď už zbývá najít jen takové investice, které to dokáží. Můžeme hledat například mezi investicemi do akcí, dluhopisů, nemovitostí a tak dále. Všimněte si, že nás už nezajímají nějaké nominální hodnoty, ale přemýšlíme již hlavně v procentech. Kolik by taková investice mohla přinést roční zhodnocení v procentech? O kolik procent překoná inflaci? A kolik procent všech našich peněz do té, které investice vložíme? Takže si sestavujeme naše majetkové portfolio. Nyní to už není 100% majetku v hotovosti na účtu, ale je to majetek diverzifikovaný mezi různá aktiva. Anglicky Assets Allocation. A jak vypadá takový majetek rozložený do různých aktiv? Pojďme se na to podívat. Zde už máme koláčový graf, který nám určuje, kolik procent našeho majetku je investovaný do kterých aktiv. A samozřejmě u každého z nás to může být trošičku jiné. Tohle je jenom nějaký takový obecný příklad. Vidíme tu, že 10% celkového majetku je v hotovosti, to znamená někde leží třeba, dejme tomu na spořícím účtu. Dalších 10% je tu investováno do zlata nebo drahých kovů. Je to proto, aby ten majetek byl zajištěn proti inflaci. Následně tu máme necelých 60 majetku investovaných do akcí. 40 jsou americké akcie, 10 evropské a 9 akcie Emerging Markets, to jsou vycházející trhy, respektive akcie z Ázie nebo třeba Jižní Ameriky. Od všech akcí čekáme, že nám budou vydělávat peníze, buď formou růstu, levně nakoupit, draze prodat, nebo inkasováním dividend. Dalších 10% majetku je investováno do dluhopisů s investičním ratingem, kde očekáváme výnos v podobě kupónů. Potom tu máme 10% investováno v nemovitostech, může to být formou nějakého nemovitostního fondu nebo REITs. A nakonec, jako ostatní, tu máme různé netradiční investice, 1% majetku a může to být třeba bitcoin nebo sběratelské předměty, jako třeba obrazy a další. Takže takhle vidíme, jak může vypadat rozložení ten celkový majetek do různých aktiv a jejich procentuální zastoupení. Každý z nás to může mít jinak, někdo tam může mít víc akcí, někdo víc dluhopisů, někdo třeba víc něčeho jiného. Je to potom na každém z nás. Tohle je jenom takový jednoduchý příklad. Jenom dodám informaci, že to procentuální zastoupení těch aktiv se může měnit i v průběhu času, takže jako mladší člověk tam máte více akcí a jak stárnete, blížíte se k důchodu, můžete to třeba vyměnit a mít tam více dluhopisů nebo něčeho jiného. A za sestavení takovéhoto koláče můžete u finančních poradců nechat i poměrně velké částky v řádech tisíců, v zahraničí potom i tisíců dolarů. Co říci na závěr? Jakmile jednou vstoupíte do investičních vod, změní to váš pohled na osobní finance. Myslím si, že k lepšímu. Budete tomu více rozumět. Už to nebude jen celkové číslo v korunách na vašem účtu, ale bude to váš majetek, diversifikace a výnosy, o kterých budete přemýšlet v procentech. Navíc už víme, že cash is trash a není třeba ho držet nadbytek. Inflace vám ho ničí investujte a diversifikujte podle potřeby. Tak jo, to by bylo pro dnešek vše, děkuji vám za pozornost a uvidíme se příště, čau. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.